Je toho hodně, co musíte zvážit, když kupujete byt. Dispozice, poloha, rozloha, stav a pokud rádi sportujete, tak kam dát kola, lyže, sáně a třeba zaparkovat auto. A je to klidné místo? Je to bezpečné pro děti? Doufám, že všechny tyhle otázky vám zodpovím v tomhle videu. Vítám vás na prohlídce bytu v Koryčanech. Pojďte se podívat. Byt se nachází ve zvýšeném přízemí. Po vstupu do bytu se před vámi otevře dostatečně prostorná předsíň. Byt má 3 pokoje, kuchyň a víc jak 75 metrů čtverečních. Navíc, pokud rádi vaříte, jistě oceníte spíš neboli komoru hned vedle kuchyňské linky. Ten, kdo tento byt navrhoval, myslel především na rodinu. Za domem je báječné místo třeba na večerní grilovačku nebo hry vašich dětí. V ceně bytu je také garáž, která je od domu jen 20 metrů. Garáž má 28 metrů čtverečních, je tak velká, že se vejde klidně větší auto i s motorkou a kola pro celou rodinu. Koryčany jsou malé, ale půvabné městečko. Samozřejmostí je škola, školka, zdravotní třídko, nechybí i letní koupaliště, prostě veškerá občanská vybavení. Dominantou města je zámek, ze kterého je báječný výhled. Kdybych měl město Koryčany charakterizovat jedním slovem, tak je to asi příroda. Autem jste v Kyjově za 18 minut, v Uherském Hradišti za 28 minut, v Kroměříži za 35 minut a v Brně za 45 minut. A pokud rádi lyžujete, tak za 12 minut se můžete prohánět na sjezdovce v obci Stupava. A aby toho nakonec nebylo málo, tak současní majitele mají od města pronatou zahrádku, která je od domu jen 10 metrů. Takže pokud se vám byt líbil, tak mi zavolejte nebo napište, ale hlavně mějte se báječně. Zdeněk Čiháček.